Při smrti mi řekl, tati, jestli se mi něco stane, tak to byl Vrábel. V Brně jsme chystali koupit budovu, tu jsme nakonec koupili, ale to už koupila vlastně jeho přítelkyně, s kterou má 3 děti, že jo. No, ona byla těhotná v půl roku s vnoučatama. Jo, a tady ty prasata se neštítili ho na chodbě zastřelit, ale ti, co ho zastřelili, to byli nejspíš feťáci. Stát neudělá vůbec nic, aby vám pomohl. Naopak, ještě se svým způsobem spojí vlastně s těmi lidmi, kteří ublížují těm slušným lidem. A to byly ty první okamžiky, kdy jsem pocítil něco jako absolutní bezmoc. Já jsem z té své původní učitelské profese zběhl, protože do té doby jsem ještě vyučoval. Já jsem původně učitel matematiky a tělocviku. Začala se rozjíždět tato vlastně éra toho klubu Pionýr, která zpočátku vypadala velice nadějně. Skutečně se tam podařilo natáhnout zpátky všechny ty lidi z té oblasti nebo z té subkultury toho regionu. A vypadalo to všechno nádherně. Měli jsme před sebou světlé zítřky. Zhruba kolem toho roku 95 bych se tak odhadnul, jsem začal cítit takový zvláštní tlaky takových podivných figur, které se tam najednou začaly objevovat, které jsme nikdo neznali, byly to jako takový jako pro nás neznámý tváře. A typnul bych si, že kolem roku 97 už to vyústilo v takový ty ze začátku nenápadný nabídky v tom smyslu, že by ten podnik, který už je takhle hojně navštěvovaný, by si zasloužil jako nějakou ochranu, kdyby náhodou se tam jako něco stalo. Tyhle ty nabídky probíhaly tím způsobem, že se objevil najednou někdo, kdo tam třeba jako popíjel, tvářil se v podstatě i přátelsky. A pak najednou se vybalil s nabídkou, že by mohli zajišťovat jaksi ochranu toho podniku. Pak se začalo dít to, že se tam objevila třeba skupina lidí, který nikdo neznal, pravděpodobně nebyli ani z Litvínova. A najednou tam přišla taková skupina lidí, kteří tam začali popíjet a v určitém okamžiku tam prostě zmátili nějaký hosty. Rozbili tam něco. Jedním z výtržníků, kteří požadovali po Martinu Maxovi výpalné, byl i později zastřelený Filip Popelka. Jako kluk to byl velice hezký chlap. Kdo mu záviděl, že holky po něm šli jak blázni, byl pracovitý. Jo. Prakticky, co se týče inteligence, byl ten průměr, nebyl ani blbý, ani nejchytřejší. Jo. Je pravda, že se chytil blbý doby, jo. A svým způsobem už z toho chtěli vyskočit. Chapadla litvínovského podsvětí Filipa Popelku nenechala svobodně odejít. Raději ho zavraždili. Kdo byl však ten, kdo celou mafii údajně řídil? Martin Macháček byla figura, o které jsem naprosto přesvědčen, že za tím vším stála. Že tihleti pěšáci, kteří tam chodili s těmi nabídkami, byli ti, kteří tam byli vysláni s tou nabídkou. A byl to člověk, který jsem si naprosto jist, že organizoval tyhleti útoky na ty podniky. A v dobách, kdy tahle ta mafie opravdu velice těsně propojení s místní policií, tak se jich i přímo účastnil. Další z údajných bosů mosteckého a litvínovského podsvětí byl podnikatel Vrábel. A to je jméno tady v Mostě jednoho takzvaného podnikatele, je to Grázel normální a ne podnikatel. No ale protože má spoustu známých a je tady víceméně takový režim, jo, tak tady ty věci procházejí. Jestli policie to šetřila, tak hodně bídně. Jo, protože tam určitě by se nějaký důkazy našly. Já si myslím, že i ty, co na té vraždě spolupracovali, že tam měli i nějaký známý s těma policajtama. To je můj názor, ale na to nemám důkaz žádný. Ale je to můj názor. Smetlo se to a nazdar babi. No. To, že byli napojeni na policii, o tom jsem naprosto bytostně přesvědčen. Během některých těchto incidentů, kdy byl někdo vážně zraněn, opravdu to častokrát byla vážná zranění, která končila v nemocnicích, ty lidi opravdu skončili zmácený v nemocnici, tak ve chvíli, kdy jsem i já za ty lidi, protože ti lidi většinou byli podrobováni fakt silnému nátlaku, aby nevypovídali, aby nepodávali trestní oznámení, tak jsem ta trestní oznámení tehdy podával já za ně osobně. V mém případě, pokud se týkalo Pionýráku, tak častokrát tam přijelo třeba 15 lidí, kteří evidentně byli ozbrojeni pistolemi, kteří tam rozbíjeli věci, rozbíjeli lidem hlavy a podobně. Čili to byla jenom ukázka toho, jak to tam tenkrát chodilo, skutečně divoký západ. Tady se stříhali mezi sebou, rozumíš, žarvali se, byli vyděrači a všechno možný. No. A pak najednou ten jeden vzal, si tam koupil
lahve od piva, nebo lahváče piva, a přišel k nějakému hostu a zezadu rozbil mu o hlavu tu lahev. Byl identifikován ten člověk, byl to nějaký Chorvat, vím, že se jmenoval Dalibor, to příjmení už si nepamatuju. Tehdy jsem tam v klubu byl osobně, takže když mě zavolali, ten klub, z kterého takhle praštil, byl celý od krve, pochopitelně od těch střepů, omráčený, protože to musí být rána, aby vám někdo rozbil lahev o hlavu. Policajti nepřijeli, ale přijel asi za hodinu znova tady ten Chorvat, ale už tentokrát s pistolí. A my jsme tehdy, si dobře na to vzpomínám, stáli před tím klubem a tam jsme pokuřovali, kecali jsme a najednou přijel taxík, z toho taxíku vyběhl tady tenhle ten Chorvát, vytáhl pistoli a asi ze 3 metrů na mě vystřelil mě do hlavy. Ta kulka mě takhle škrtla tady o hlavu, takže mě odvezli do nemocnice. Já nevím, kolik stehů mi tenkrát, tam zašel asi 7 stehů. Bylo to jenom, že se netrefil. Jeden můj kamarád se teda rozhodl, že bude svědčit. Ale tenhle ten jediný se nedal, byl to nějaký pan Láter. A ten nakonec skončil tak, že ho přepadli s kladivama a rozbili mu hlavu. Jako dělal si na něj několikrát proraženou lebku, krčí pár. Také před tím mým klubem, zhruba o 14 dní později, si tam na něj počíhali, protože to byl můj kamarád, tak čekali, až půjde z klubu a takhle se na ně vrhli a se zákeřně ho takhle zmasakrovali. Těch případů napadení a opravdu velmi těžkých ublížení na zdraví bylo moc a já jsem, většina to byli mý přátelé. Jo. Prostě mě to přestalo bavit, to nadšení ze mě už potom vyprchalo a dal jsem se prostě jinou životní cestou. Tahle ta doba tohohle divokého západu nebo východu, nebo jak bych to nazval, je už pryč. Všechny tyto události již odvál čas a z bosů litvinovského podsvětí jsou nyní vážení občané. Bolest pozůstalých je však stále stejná. Vraha Filipa Popelky policie doposud nevypátrala. A případ je u ledu. Všichni tyhle ty mafiáni se postupně přeorientovali na jiné výnosnější záležitosti. Většina z nich si myslím, že se těch nejvyšších se jednoznačně infiltrovala do politiky. Já osobně vím o několika, který velice dobře si rozuměli ze stranou ČSSD. Já si myslím, že takhle závažný případek, jako jsou vraždy, nebo takhle těžká ublížení na zdraví, by institut promlčení by měl být úplně zrušen. Jo, nesouhlasím s krátkou promlčecí dobou. U takových vražd měly by minimálně prodloužený, anebo vůbec by neměla být promlčecí doba.